Strana 9, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte chybějící číslici tak, aby byl zápis pravdivý. Tak, tady vidím číslo 416 327 a má být větší než 400. E. 6 327. E. Není tady. Čili jak to dám? To jsou Tady jsou všechny cifry stejné a má se to tedy lišit na řádu 10 tisíců. Jednička má být větší než nějaké číslo, a to teda jenom nula. Takže 416 327 je větší než 406 327. Tak, B, 856 300 něco 6 je větší než 856 386. Takže číslice jsou stejné, takže porovnávám to, co je tady na řádu desítek. Tady je osmička a toto číslo má být větší, takže jediné, jediná číslice, která je větší než 8, je 9. Kdybych tam dal nulu, tak to nebude platit tohleto větší. Tak, no zkuste sami, chvíli vám nechám. Přečtěte si na hlas, porovnejte, no a takže 100 000 jedna větší než 100 tisíc. No, má to být větší, porovnáváme řád jednotek, no tak než 100 tisíc. Tak tohle jsem teda opravdu sám zjedav. 0,9,0, 0. výborně. Ale co mi teda přijde, že tenhle ten typ cvičení je velice zajímavý a že byste mohli pro někoho takovýhle typ cvičení vymyslet.